Adam Mišík je hostem dalšího On Air. Ahoj, já tě tady vítám. Ahoj, čau. Co si cestou jsem poslouchal? Já jsem měl taxíkem a myslím, že tam pán zrovna měl Harryho Stylese nový. Jo, vda. Co říkáš na Harryho Stylese? Byl ses tady podívat, když měl koncert? Bohužel jsem nemohl, protože myslím, že jsem byl zrovna ve Varech na festivalu, ale mrzí mě to, protože si myslím, že to je, řekl bych, jako z toho popu, co teďka jakoby v tom mainstreamu letí, tak mi přijde, že Harry Styles, že mu to jde. Co jsi naposled pouštěl sám, když to nepouštěl zrovna taxikář? Včera večer jsem si pouštěl Johna Mayera, Franka Oceana a Mac Millera asi. Taková pohodička prostě. Samozřejmě tu pohodičku. Samozřejmě tvůj táta je jeden z nejslavnějších rockových muzikantů v zemi, tvůj brácha taky hraje na kytaru, Maťo hrál s Tata Boys třeba, dneska má kytarovou zbrojnici. Ty jsi nejmladší z tohle rodu. Bylo vlastně u tebe dopředu jasný, že půjdeš touhle cestou, měl jsi vůbec na výběr dělat něco jiného než hudbu? Tak na výběr jsem určitě měl, jako myslím si, že to, že dělám to, co dělám, je spíš způsobený tím, že jsem prostě vyrostl mezi muzikantama. Teď nemluvím jenom jako o tátovi nebo o bráchovi, ale přece jenom jsem s tátou jezdil na ty koncerty a nějak tak vlastně je to něco, co mi bylo vždycky blízký. Takže určitě jako jiný možnosti jsem měl a táta spíš neměl na mě trpělivost, když jsem jako cvičil na tu kytaru, říkal, že mám špatný rytmus. No. Jo. Maminka spíš ta byla, jako, ta jako chtěla, aby ze mě aspoň, abych se trochu na tu kytaru naučil. Ta tě k tomu vedla. Kdy jsi to začal brát do ruky, ten nástroj? Já myslím, že když mi bylo pět, tak jsem dostal první kytárku a nějak jsem jako na to začal brnkat. A pak jsem začal chodit na nějaké jako lekce, na hodiny ale pak jsem to odložil na dlouho. Hrál jsem fotbal a pak zase až tak v těch 12 jsem přišel na to, že vlastně jako taky teda celkem jako na ty holky funguje, takže. Takže to mělo spíš jako kalkul. Co byly ty první písničky, které jsi na to hrál? Třeba v těch 5 bylo to něco, co hrál táta a zpíval? Já myslím, že jsem se snažil naučit se písničku Láska jako večernice, variaci na renesanční téma. Což je teda dost těžký stát. Tak jsou to 3 akordy, Jasně. Takže to vlastně v pohodě, ale pamatuju si dokonce z toho máme někdy video, kdy máma mě to jako učila, že to zahraju jako tátovi a táta seděl u stolu a říká, to je ale nějaká jiná variace na renesanční téma. Variace na variace. Já jsem to dal jako v double time, já jsem to nějak zpomalil, jo, ale dobrý, táta byl kritik. Ty jsi potom v 11 založil, pokud vím, kapelu, původně se jmenovali Back, nebo jste se jmenovali jo. Back, to vlastně zkrátka bas, kytara. Tam jsem ještě nebyl, to byla bas, elektrická kytara, jo. Bicí, no. Takže ty jsi úplně na začátku nebyl, pak to byly teda Colorblinds, to ti bylo 11, že jo? 12, rozdíl velký. To je jasně. V tomhle věku. To byla úplně první kapela, nebo předtím si třeba muzicíroval nějak s bráchou doma, nebo? Asi to byla moje první, jako byla to moje první kapela. Jak ve 12. Jo, a bylo to vlastně, tak tam jsem pochopil, že mě ta muzika fakt baví, no. Tak už člověk trošku i vlastně jsem se začal zabývat jako i tím skládáním těch písniček a myslím si, že mě to tak jako zároveň i vlastně krásně jako provedlo tou pubertou a tím jakoby dejme tomu těžkým časem toho dospívání, protože dospívání jako kor tehle věk si myslím, že je složitý jako pro každého člověka. A je fajn, když člověk má tu hudbu. Aspoň pro mě to bylo fakt důležitý, že jsem měl něco, co mě bavilo jako ze všeho nejvíc. No. Ty Colorblinds, to byl vlastně takový už trošku indie rock, klubový indie rock. Co jste tady poslouchali? Čeho jste čerpali? Kdo vás bavil? No tak, kluky bavily různý věci, jako spíš ty tvrdší věci. Ty jeli takovou tu klasiku Iron Maiden, AC/DC Judas Priest a takhle a já jsem měl spíš, já jsem měl rád, tak já jsem poslouchal Doors, Michaela Jacksona, víš, jakože já jsem měl hodně velký jako rozptyl. Ale vlastně myslím, to bylo na té kapele to zajímavé, že každý jsme poslouchali něco jiného, každý se to tam nějak snažil nějakým způsobem jako ty svoje vlivy jako otisknout a v tom si myslím, že na to, kolik nám bylo, to bylo zajímavý. Ty jsi toho Jacksona snad i nějak imitoval a myslím, že jsi v tom dosáhnul i nějakých úspěchů, že to někde i jako bylo vidět docela.
Tak mě hrozně bavil ten pohyb, ta pohybová složka nejdřív, jo? Takže já než jsem začal vlastně jako hrát a zpívat, nebo hrát na kytaru a zpívat, tak mě jako fascinovala ta pohybová složka a vlastně ta hudba se k tomu nějak, no, ten zbytek se k tomu nějak tak přirozeně jakoby přidal. Přidal. Ale tak to nemělo moc dlouhého trvání. Já myslím, že tak je neskutečný vlastně. Já jsem vlastně takovou tu obsesi tím Jacksonem měl ve chvíli, kdy on vlastně umřel, že jo. Takže tady jako je vidět, jak to vlastně pohltilo ještě celou další jako generaci lidí a mladých. Takže jo, jako a tak ty desky jsou neskutečný, jako prostě jasně. Thriller a Off the Wall, Quincy Jones, producent a ty muzikanti, kteří tam jako na tom byli, tak si myslím, že jako v té populární muzice to prostě jako je jedna, jako je to asi nejlepší popová deska, která kdy vznikla, že jo. Jasně, jsem rád, že zmiňuješ právě Off the Wall a to jsou ty desky, které produkoval Quincy Jones. Ty teda považuješ za vrchol jeho tvorby, ty máš nejradši. Ne potom Bad, tady jme tomu historie. Bad taky, ale jako myslím si, že tady nevím, jestli jako ta akumulace těch hitů na těch, jako že vlastně tam není písnička, která by nebyla hit. To a která myslím, by nebyla single. Která by vlastně nebyla single, no, tak, vlastně. Tak to si myslím, že se vlastně jako nikomu asi nepovedlo nikdy. Vy jste s Colorblinds hráli vlastně na celkem velkých koncertech, byli jste docela vidět. Ty jsi potom ale dostal nabídku v roce 2013, myslím, že na vlastní smlouvu. Jak to jako proběhlo, takový to klasický? Hele, kluci, jste dobrý, ale Adam je jako sám. Hele, tak tam to bylo spíš o tom, že já jsem jako už věděl, že chci, aby to bylo moje povolání. Mm-hmm. Já jsem cítil, že ten potenciál tam je a vlastně i v té kapele, nebo okolo nás lidi jako cítili potenciál v té kapele. Ale myslím si, že jako co si tak, jako ono, samozřejmě už to mám možná trošku zkreslený, ale rodiče kluků nechtěli, aby to ještě byla pro ně práce. Jasně. Jo, takže tam jako by byla ta možnost, že jsme mohli jít pod velký label, prostě oni, ty rodiče jich nechtěli, aby pro ty kluky, chtěli, aby měli prostě normální dospívání, což já jakoby respektuju. Ale já jsem cítil, že prostě chci jako šlápnout na plný plyn a vždycky jsem tak jako je to moje vlastně asi můj jakoby nějaký rys povahovej, že když do něčeho jdu, tak prostě do toho jdu naplno a já jsem cítil, že prostě jako nemůžu se tím nechat jako držet zpátky, no. Takže jsem si zvolil tuhle cestu potom. Ty jsi potom vydal desku Parfém s Arminem Effenbergerem ze skupiny Kartonáž, my jsme tehdy vlastně dělali i rozhovor, jestli se vzpomeneš v té době. Jak jste se vlastně dali dohromady s Arminem? To bych nečekal úplně tohleto spojení. Tak Antonín Tonda Miláta, který byl můj manažer, tak tehdy jsme zkoušeli různý producenty, ale já jsem Armina znal, protože on vlastně nahrával náš single s Colorblinds jeden. No a nějak se už ani si nepamatuju, jak se to dalo dohromady, ale já myslím, že jako ta vize byla prostě takovýho toho clear, jako dobrýho popu, ale prostě, aby to bylo takový čistý, usměvavý, jo. A, což Armin umí. Což jako Armin umí a vlastně zpětně, když si tu desku poslechnu, tak si myslím, že jako to není jako, tam nejsou jako blbý písničky, jo. Jako myslím si, že to je to prostě kvalitně odvedená práce. Samozřejmě jako úměrně tomu, kolik mi jako bylo. Ale Armin si myslím, že to udělal to dobře a myslím si, že to jako sloužilo tomu účelu, který to mělo jako splnit v tu danou chvíli, no. Možná já jsem měl sklony víc k takovým jako alternativnějším věcem, ale samozřejmě v 16 člověk ještě nemá úplně takovou tu svoji jako tvář a nemá úplně ten svůj, jako hodně samozřejmě se ještě jako jsi na začátku té cesty, kdy se hledáš. Takže si myslím, že jako to vlastně splnilo ten účel, který to mělo splnit. No. Taky se nabízí srovnání často a vlastně dost se zmiňovalo tehdy, že máš být českou odpovědí na Justina Biebera, ani by to nejde přes pusu. Štvalo tě to tehdy, nebo jak jsi to vnímal? Tak já myslím, že to je taková klasika, že nálepkování, jako, prostě. Nálepkování je, prostě média to mají rádi a je to absolutně, to bylo to nejjednodušší, co se jako nabízelo, takže. Ale štvalo tě to? Asi ne, jako
Já jsem jako s tím byl asi v pohodě, nebo já jsem nikdy nebyl někdo, kdo by já jsem Justina Biebera měl rád a myslím si, že jako ty poslední desky jsou jako skvělý a jako v té době to byl skvělý produkt. Jasně. Podle mě dneska už je to interpret a myslím si, že jakoby v tomhle tomu možná tam nějaká paralela jakoby je, no. Možná jsem byl taky víc produkt tehdy, než úplně jakoby interpret, no. Ty jsi tehdy začal sbírat ceny, dostal jsi objev na Slavíkovi, na Očku, na Evropě 2, bylo ti 16. S jednou písničkou. A tak už ty Colorblinds byly za váma, že už jako bylo o tobě vidět. Jasně. Předtím si moderoval D5, že jo, na Dčku taky, a vlastně jako nebyl si úplně neznámý, ale dostal si tu cenu. Ale bylo ti 16, vlezlo ti to do hlavy? Zpětně? Asi ne hned, ale myslím si, že když se ty věci, jako tak já jsem vlastně točil od malička, pak jsme jako nějaká práce zatím byla samozřejmě, jo. Ale samozřejmě stalo se to hodně rychle potom, co jsem jako si vlastně vydal na tu solovou dráhu. A člověk se ještě úplně neuvědomuje tu váhu těch věcí, nějakou tu zodpovědnost a tak, no, takže asi jo, asi si myslím, že jako každému to nějakým způsobem jako stoupne do hlavy, to je asi přirozený, no. Ty jsi potom vydal druhou desku, která se jmenovala 2.0, to bylo 2019, vlastně, že jo, pokud se nepletu. Zní to trošičku jako takový jako pokus o restart, to 2.0, jako jiná verze, Adama. Bylo to tak myšleno? Jo, určitě bylo. Myslím, že z toho času jako mezi tím deskama uběhlo celkem dost a já si myslím, že to prostě bylo nějaký pokus o nějaký jako jiný zvuk a jako ten název nějak se tak jako nabízel tam, no. Byl to vlastně víc urban, řekněme ta deska, nebylo to asi úplně rap, hip-hop, to by se nedalo nazvat, ale bylo tam hodně R&B, bylo to urban. Co byly tehdy tvoje vlivy, co jsi tehdy poslouchal, co se změnilo vlastně v tom příjmu u tebe? Tak u mě, co je poslouchám, tak to je jako fakt strašné. Já mám jako, to je fakt podle nálady, jo. Ale samozřejmě to R&B je, nebo ta R&B muzika, je jako velká část, ale zároveň mám prostě rád, nevím, Arctic Monkeys, mám rád Luci třeba, víš, jakože je to hodně, nějak to jako skládá nějaký konstrukt potom, no. Sám jsi zmínil, že mezi těma deskama uplynulo dost času. Co jsi vlastně v mezidobí dělal? Čemu jsi věnoval? Hudbě nebo víc hraní? Tak hodně jsme hráli live. Pak jsem taky byl v Americe nějakou dobu. Co jsi tam dělal? Já jsem měl castingy, měl jsem tam agentku, takže jsem tam nějakou dobu strávil. Točil jsem filmy nějaký a takže nějak jsem pořád se něco, ale vlastně bylo asi jakoby neměl jsem úplně inspiraci podle mě v tom mezičase. Nevěděl jsem úplně jako kam dál je to jako posunout a ono po takovýmhle jakoby velkým hypeu na začátku je to těžký. Vlastně říkal jsem si, radši udělám něco pořádného, než vysolit 40 prostě pičovin. Jasný. Takže vlastně ten pobyt v té Americe třeba tě taky k tomu nějak přiměl změnit ten zvuk? Co byl ten impuls? Já jsem tam dělal se super jakoby muzikantama a zkoušel jsem chodit do různých studií a zkoušel jsem psát i pro jiný lidi a spíš to byl takový čas, kdy jsem jako vnímal jako nový vlivy a nový inspirace, no. Což si myslím, že pro mě bylo důležitý v tom. Myslím si, že pro každého mladého člověka, pokud má tu možnost, tak se sebrat a na nějaký čas někam jet, tak je to ten jako nejlepší moment, podle mě, no. Říkal jsi, že jsi měl nějaký writer's block. Co teda ho ukončilo? Kdy jsi se jako rozhodl, už vím, co budu dělat a přišlo deska 2.0? Byl tam nějaký aha moment? Já myslím, že ve chvíli, kdy jsem asi začal, když jsem fakt začal si být jistý třeba nebo nějak svýma textama, no. Když jsem vlastně zjistil, že ty texty musím prostě psát já, jinak mi to jako nepůjde do pusy, protože mám specifický jako specifickou flow, specificky uvažuji nad těma melodiema, nad tím frázováním a myslím si, že jenom já vím, jak mi to bude sedět, no.
Ty jsi ale aktuálně, pokud bym vlastně se svým producentem Antikem založil projekt Hills 97, takže vlastně teďka už nebudeš vydávat jako Adam Mišík, ale bude to budu, pod hlavičkou toho projektu. Byl to takový projekt prostě. Mm-hmm, takže to bylo jako vedlešák? Byl to projekt, chtěl jsem se zkusit něco jiného, co nebude vlastně mít tamto Adam Mišík a vlastně se z toho povede jako ultra úspěšný single. Vlastně máma říkala s Benem, který fakt fungoval jako 2 roky, to točilo prostě na Spotify čísla a vlastně lidi ani nevěděli, že to je moje písnička, často, což je vlastně vtipný, ale pro mě jako je to super. Takže to Hills 97 vlastně má být takový jako pokus, jestli to vyjde, i když tam nebude to slavný jméno? Svým způsobem možná to jako do jistý míry byla taková jako vize, no. My jsme s Antikem, vlastně to byla ta první vlna covidu, jsme vlastně byli v Ostravě ve studiu a tak jsme jako přemýšleli, vlastně jsme neměli co ztratit a nějak jsme si říkali, pojďme zkusit tohle, jako uvidíme, co z toho bude, kam se to jakoby dostane. Ale vlastně pak jsme pochopili, že to byla jako nějaká etapa a teďka zase po 2 letech zase jakoby zase vlastně vydám svoje věci, no. Budeš vydávat desku? Chystáš teďka desku? Já nevím, jestli úplně deska v tuhle chvíli jako dává smysl pro mě. Což jsem se i taky chtěl ptát. Myslím si, že to jako bude o singlech teďka. Chystáme se Sergejem Barakudou, teďka budeme mít vlastně, točíme klip a máme vlastně single k tomu našemu filmu, který jsme točili, Banger. A pak vlastně na Slovensku jsem dělal se Samejem, což je jako pro mě asi nejzajímavější interpret, jako on už není vycházející, on už je jako fakt hvězda na Slovensku. Takže jsme udělali jsme track, který vyjde na jeho desce. Takže já se to snažím jako pushovat asi takovým tím směrem, který ode mě vlastně jako nikdo nečeká, nebo lidi mě tam jakoby nevidějí, ale já se tam vidím. já se cítím, že tam jakoby mám co nabídnout v tomhle světě. Ale jakoby samozřejmě třeba na tom Slovensku to není tolik, ale tady to jméno je prostě zatížený tou historií, jako jo. Takže je to fakt těžký udělat ten change a vlastně jako samozřejmě, když vydám asi track se Sergejem, tak spoustu lidí se bude říkat jakože what the fuck. Ale na druhou stranu to je na té hudbě asi krásný, ne? K Bangru se samozřejmě ještě dostaneme, ale v podstatě tak, že teď se chystá něco, co by mohlo být Adam Mišík 3.0? Takhle něco? Jak to bude znít? Já myslím, že vždycky každý rok se posune člověk, jako i tou tvorbou, jako myslím si, že je fajn jako retrospektivně se podívat na ty desky a vlastně vidět tam i ten svůj jako osobní nějaký posun. Takže vlastně každá deska je 3.0, 4.0, 5.0. Ale jaká ta bude, ta 3.0? Čeho tam bude víc, čeho míň? Jak to vnímáš? Co tě dneska baví, inspiruje? Bereš třeba do ruky kytaru pořád ještě? Pořád beru kytaru. Já vlastně jako i tenhle track jsem napsal od kytary, i když to ve finále vlastně vůbec není poznat, ale přišel jsem na to, že když chci, aby to bylo nějak jako upřímný, tak ta kytara mi je prostě nejblíž, no. Takže tam většinou ten proces myšlenkový je takový nejčistší pro mě, no. A ohledně toho filmu Banger, já vlastně nevím, jakou výslovnost upřednostňuji, jestli Banger nebo Banger. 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 Takže Banger. Takže Banger už vlastně ta největší vlna vlastně toho zájmu a toho promo teďka jako už přeběhla. Jak to zpětně vnímáš, to přijetí toho filmu publika? Tak ona ještě bude premiéra, takže má to ještě... Jasně, nejde. Ale bylo to ve Varech, jasně, ale bylo... Jasně, ano, jasně, to je tak já jsem nadšenej. Já myslím, že to je velký překvapení pro lidi asi. A myslím si, že ten film je prostě fakt dobrý. A myslím si, že tady takový film fakt jako nevzniklo moc. A je to film, na který jdeš a nenudíš se u něj. Jako já nevím, jestli jsi to viděl. Ne, neviděl jsem ho zatím. Tak je to prostě totální jízda. A myslím, že se to dotýká prostě témat a věcí, které třeba můžou přijít lidem za čárou, ale ty věci se jako dějou reálně. Jako teď, co tady mluvíme a myslím si, že je potřeba, aby to lidi viděli. Myslím si, že jako pro moji generaci je to důležitý film. Doufám, že se tam podaří to, že to fakt jakoby pronikne hlavně jakoby k těm mladým lidem, protože pro ně ten film je. Je tam samozřejmě i Sergej B., kterého se tady zmiňoval. Jak se vám spolupracovalo? Jaká to byla spolupráce pro tebe? Sergej je skvělý. Hrozně... Já jsem ho neznal před 5
lety, jo, ale před 10 lety. Nevím, jaký byl tehdy, ale teď je to vlastně jako pokorný prostě fajn cápeček z Ostravy. A co řekne, to platí a je férovej a vlastně nemá ty předsudky a prostě chce dělat dobrý věci. A je mu jedno, jakoby s kým. Já samozřejmě znám synopsi toho filmu, vím, co tam jde, viděl jsem nějaký trailery. Ty tam hraješ vlastně kluka, který chce napsat ten banger nebo banger, a, ale rapuje pochopitelně. Je tam nějaký český reper, který by se mohl poznat v tom, že jsi z něho bral inspiraci? My jsme hodně nad tím přemýšleli. Ono jako ten rap je, bych řekl, dost jakoby obecný slovo. Lidi si pod tím představí asi nějaký PSH, jakože to je jediný, to je nějaký model. Ale samozřejmě ten rap se jako změnil, už bych řekl, v dnešní době do nějakého popu. Už je rap, už je pop a myslím si, že tam jako hodně ty žánry už se jako míchají. My jsme z něj nechtěli, s Alexem jsme nechtěli udělat prostě nějakýho tvrdýho jako street rappera, ale spíš jsme jakoby říkali, hele, bude to takovej jakoby Post Malone, trošku Kalin, trošku Stein. Jo, jakože jsme přemýšleli tu flow, nebo nechtěli jsme z něj udělat jakoby vyloženě takovýho toho na první dobrou takovýho toho tvrdáka. To myslím, že my jsme lidi ani jakoby, to bych vzal asi hodně nabrat. A tak chodíš boxovat si. Jo. Ale spíš jsme si chtěli udělat takovýho citlivýho kluka, který prostě vlastně je spíš takovej ten... Není to takový ten thug. Zmínil jsi Kalina Steina, což je vlastně takový ten jako new school teďka, že jo, versus třeba zmínění PSH. Vnímáš ty tam nějaký zásadní rozdíl mezi těma vlastně generacema v tom rapu, v té hudbě? To je asi přirozený, já myslím, že každá generace má prostě to svý. A v čem ho vidíš, ten rozdíl, ty? Tak jak říkám, já myslím, že vlastně jako Kalin Stein mi přijde, že jako se inspiruje hodně takovýma jako folkovýma věcma, textově nad tím přemýšlí. Myslím si, že to je víc takový, mně to přijdou víc písničky. Mně to přijde, jako že to jsou prostě melodie, jsou to písničky. A vlastně už je to pro mě, má to ten popový nádech vlastně svým způsobem, což není, jako nemyslím absolutně jako sprostý slovo. Takže to mě vlastně na tom baví, protože ty lidi si to vlastně můžou zaspívat a co vlastně oni u mě jako dost jako dokonale jsou ty kulturní reference a tak dále, což vlastně jako ty tracky přenáší ještě jako blíž těm lidem. No. Ty jsi tam samozřejmě rapoval, to bylo nezbytný pro ten film. O tom, že bys udělal vyloženě rapovaný track, si neuvažoval, nebo udělal jsi nějaký takové už? Myslím si, neslyšel jsem ho, nevím o tom. Ne. Ne, já se do toho jako pouštět nechci. Já dělám to, co mi je příjemný. Ale říkám, dneska už ta rapovaná flow je často jako zpívaná. Hodně rapperů se snaží jakoby zpívat, dělat melodie. Takže si myslím, že to hodně prolíná. Už je to těžký říct, co je vyloženě rap, co už je zpěv. Jako, myslím, že ty hranice se dost bourají už a slývají. Jaký se dostal feedback od rapperů na ten film, na tu roli? Tak já myslím, že ono ještě úplně, vlastně tím, že to bylo v těch Varech, tak to viděla určitá skupina lidí a na těch projekcích zase dalších Světozor a tak dále, tak to byla určitě jakoby jiná skupina lidí. Ale jakoby Sergejovi se to líbilo. Sergej jako byl nadšený, takže nevím, ale vlastně je to jakoby už teďka jedno, jako samozřejmě, že si dovedu představit, že jakoby nějaký kluci prostě s tím budou mít problém, ale to už není moje věc. Tvůj zatím poslední track se jmenuje Ona to ví, pokud vím poslední, nevím, jestli od té doby ještě vyšel něco dalšího. Jo, to bylo s Antigem, no. Což už je zase trošku změna zvuku, takový Kanye West in the house, možná trošičku. Jak vlastně podle tebe by měl znít český pop roku 2022? Tak, ty jo, to je úplně tenhle ortel nechci vyřknout. Nad tím to asi není na mě, abych já to popsal. Já myslím, že to každý má dělat tak, jak to cítí. A jak bys ho chtěl dělat ty samozřejmě? Jak podle tak já si myslím, že... Já samozřejmě jako hodně přenáším věcí, které slyším jako... Asi ne úplně tady, jako asi se... Jako takhle, moje inspirace třeba co se týče textů, tak jako Lucie pro mě. Jako já miluji texty Lucie. Miluji Kodymovy texty a vlastně... Takže to je třeba něco, z čeho se inspiruju, jakoby tady. Ale že bych vyloženě poslouchal nějaký český věci a říkal si, tak
takhle to chci udělat, jako, tak to úplně ne. Asi se inspirují víc jakoby, věcma, které třeba ještě ani nejsou možná tak známý. No. Protože jako, je potřeba si uvědomit, že to, co vychází jakoby, třeba venku, tak to už jako ve chvíli, kdy se snažíš kopírovat ty trendy, tak už seš pozdě, už seš pozadu. Takže takhle to jako samozřejmě jakoby člověk úplně nemůže dělat. No. Ty jsi taky ještě z Colorblinds vlastně naspíval písničku Sluneční hrob, nebo hrali jste to na koncertech, nenaspíval, ale hrali jste na koncertech. Dneška to hraješ na koncert, dlouho jsem tě neviděl. Což je samozřejmě zase písnička tvého táty, jedna z nejslavnějších a vůbec jedna z nejslavnějších českých písní toho období. Co na to říkal, když to slyšel a jak se ti to zpívalo? Mně se to zpívá dobře, já jsem si to tak nějak jakoby vlastně to přenáším zase. Mně to přijde takový jako takový hezký odkaz nějaký. Většinou na těch koncertech, třeba že ty festivaly, tak jsou tam prostě starší lidi, kteří třeba jako neznají úplně moji hudbu. Takže vlastně často cítím, že si tím nějakým způsobem jakoby získám, že vlastně najednou mě vidějí trošku jakoby v jiný poloze a pak jsou vlastně otevřený i těm mým věcem jakoby víc. A zároveň ty mladí lidi zase jakoby ta písničku, tý písničce dávám ten život toho, že vlastně jí znají i ty lidi, kteří už třeba vůbec jakoby to nevnímají, tady tuhle tu éru. Takže mi to přijde jako fajn, a mám tu písničku rád, tak nějak jako provází i mým životem, jakoby už si zpívám fakt, zpívám jí dlouho, takže je to myslím docela hezký, no. U ní táta neříkal, že to je variace na variaci? Neříká? Ne. On to nějak nekomentuje. Vlastně udělali jste někdy nějakou větší hudební spolupráci, ale ať už s tátou nebo i s bráchou, konec konců, já o ničem taky tak moc brácha nevím. Vlastně nám pomáhal s Colorblinds hodně, takže brácha tam byl jako jakoby náš hudební guru, který nám to pomáhal coach. Dávat. Coach prostě. Strávil s námi spoustu času, za což jsem mu jako do dneška vděčný, protože to bylo a pro nás jako pro bráchy to byl jako strašně jakoby hodnotný čas, který jsme spolu mohli strávit a jo, no, takže a s tátou ještě vlastně se ptal, tak my jsme vlastně hráli nějaký rodinný koncert vtipný, že jsme vlastně všichni z rodiny jsme vystupovali spolu, takže to bylo jakoby fajn. No a jako asi bych chtěl s tátou něco jako udělat, ale musí to dávat jako smysl, nesmí to být jenom proto, že se to jakoby jen tak nabízí, musí to být fakt dobrá písnička. Táta teďka vydal vlastně za sebou dvě velice úspěšné a vysoce ceněné desky. Jak se ti to poslouchalo? Tak já jsem hrozně rád, že táta, jako ono to není moc běžný, aby někdo vlastně v tátově věku ještě našel nějaký zajímavý zvuk a vlastně jako ještě měl co předat, měl co říct. Takže já jsem za tátu rád, já myslím, že pro něj je to jako nesmírně důležitá. Já nechci říct jako nějaký završení, jo, protože ještě si myslím, že ještě pořád ještě má nabito, jako. Ale je to takový dobrý signál pro něj, že prostě pořád ty lidi tady jako pro něj jsou a naslouchají tomu, co jim chce předat. No. My jsme tady nakousli lehce i to tvoje herectví. Ty jsi vlastně i hrál dřív, než zpíval, že v 7 letech jsi byl v Krásce v nesnázích. Jak to dneska dělíš ten čas a samozřejmě hraní taky ve filmu? Jsi víc herec, zpívající nebo hrající zpěvák? Tak možná to asi mění podle toho, čeho zrovna dělám víc. Teďka zrovna hodně točím, takže asi jsem víc herec teďka. Ale díky Bangru se to zase všechno spojuje dohromady, no. Takže prostě jsem interpret, prostě umělec, já nevím, herec. Jared Leto taky umí dělat všechno dohromady. A kdyby jsi ale jedno musel vybrat, což se klidně může stát, prostě budeš se muset vybrat, na to druhý nebude čas, u čeho se ti bude volit s nás? Těžko říct, já myslím, že to strašně záleží na situaci. Jako kdybych dostal nějaký úplně ultra úžasný projekt na X let jako herecký, tak třeba někde venku, tak asi bych jako tomu jako věnoval všechno svoji energii, ale dokud jsem tady, jako v Čechách, tak si myslím, že to jakoby jde dělat dohromady. Konec konců Richard Krajčo, taky teď jsem se byl podívat na jeho představení, úplně geniální. Deštivé dny se to jmenuje, myslím. Se Švehlíkem, jako to, co tam předved, jako dvou a půl hodinový představení ve dvou. Jako já jsem šel a normálně jsem jako nemluvil potom třeba jako půl hodiny, jo, protože fakt on si každý říká, co chce, ale on je fakt jako
to pro mě byl opravdu jako herecký zážitek, který jsem jako neviděl možná ještě tady. Takže takže taky vlastně to, mě to baví, že dělá koncerty velký prostě Krištof a pak se jdu na něj podívat prostě do divadla pro 300 lidí, kde tam jako zandá něco takového. Takže asi je to možné to dělat dohromady tady. Bavili jsme se u tebe o té kombinaci toho rapu, vlastně hudebního základu, hraní na kytaru a tak podobně. Jsou to věci, které při té tvorbě se spíš doplňují, nebo někdy si i překážejí, protože vlastně jsi naučený to dělat jinak a v tom rapu na nás se to dělá jinak? Tak já jsem asi dost verzatelní v tomhle, než je toto správné slovo. Verzatelní? Flexibilní. Verzatelní asi to tady. takže jo, tak já myslím, že to záleží zase na tom producentovi, s kterým děláš. A samozřejmě, co se děje v tom, musí to v tom studiu prostě nějak jako kliknout a pak se ta písnička dá udělat jakkoliv. Ale někdy takový ty jakoby výpovědní věci, písničky, tak ty si myslím, že s tou kytarou prostě člověk na to potřebuje být sám, mít na to svůj klid a nahrát si to jenom jako do iPhoneu tam si myslím, že to je fajn, no. Takhle nahráváš věci do iPhoneu s kytarou, takhle vznikají tvoje písničky? Hodně z nich takhle vzniká, jo. No. Hodně z nich vzniká z takových nápadů a pak je různě třídím a probírám a vytahuji z toho třeba jenom nějaký fragmenty, který pak zase rozvádím dál, no. Když se nakousnou tu novou desku, máš aspoň rámcovou představu, kdy by měla být? No, nebo to, co vyjde vlastně? Tak jako ten... asi teďka na podzim, no. Jo, na podzim. Teďka podzim to bude vycházet postupně a teďka vyjde hlavně 2. září má vycházet single se Sergejem. A tak uvidíme, co to bude dělat, jak se to chytne, ale já myslím, že to asi bude, že by to mohlo být velký, ale už taky nerad mám nějaké očekávání, protože někdy jako kliknou věci, které by si člověk říkal, nebo řekl by si, že třeba nechápe ani proč klikli a někdy takový to, čemu člověk jako strašně věří a myslíš si, že to je jako jasná věc, že to vybouchne, tak to se třeba jako nestane. Úplně na závěr, ty ale se věnuješ taky dabingu a vlastně mimo jiné tvým hlasem mluví Peter Parker ve Spider-Manovi. Mm-hmm. Poznávají ti někde lidi i podle toho? Hodně, jo? Hodně. Nebo jako spíš za mnou chodí a tím udělám pane Stárku. Pane Stárku. Takže už se to tak jako vlastně, je to vtipný, protože vlastně třeba Vojta Kotek to má s Harry Potterem, tak já to mám prostě se Spider-Manem, no. Takže jako hodně mladých lidí je to pro ně... Je to fajn, když se to povede. Vlastně si myslím, že se to dlouho nepovedlo, že by to nikdo takhle dokázal vyhypovat. No. Ty komiksy jsou dneska obrovský fenomén ve filmu, vlastně ty franchise jako komiksový teďka drtí všechno v těch žebřících filmů. Ve který komiksový adaptaci by si rád ty zahrál? Co tě baví? Tak ve Spider-Manovi to je jasný, třeba nějakýho Padoucha. Padoucha? Spider-Man už je, takže to už jako... Musel bych hrát něco jiného tam. Budu držet palce. Díky moc. Děkuju. Měj se hezky, ahoj. Díky. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.